Ahoj lidi, vítejte u nového videa a dneska jsem tady ve hře Color Block se svým kamarádem D-Foxem a takže už teda tady hrajeme a tady ta hra je o tom, že vždycky prostě musíme jít na barvu, která je tam ukázaná, máme na to vždycky čas a ten se pomalu snižuje, čím lepší si. No prostě čím díl ta hra je a je tam hodně map prostě. Já tu hru hraju vlastně poprvé, takže uvidíme, jak mi to půjde. Takže zatím celkem jde, takže je to celkem dost ok. Takže hele, mám zase tu tmavě zelenou, kterou jsem měl před chvilkou, že jsem vlastně musím hýbat. Tak jdeme na fialovou, tady před náma. Jinak moc by mě podpořilo, kdybyste dali like a odběr a nějaký hezký komentář. Moc mě to podpořilo, děkuju. A zrovna jsem tady, když jsem tady mluvil, tak jsem tady zemřel. Tak se podíváme na toho, na Foxíka. A právě nám začíná další hra, která začíná teď. Vlastně se vybírá mapa. Já vybírám asi to Ball Tower, protože mi to připadá takový zajímavý, takový hustý to je. Tak, ale vybral se tady ta. Takže jdeme na ní. Začínáme černou, ta je tamhle, no je, teďka jsem to stihnu. Ty vogo, naštěstí jsem to stihl. V tady té hře můj cíl je být aspoň do první trojky. Ale samozřejmě cíl je vždycky vyhrát, takže musím vyhrát. Takže zelená, tmavě, rychle, teď, počkej, já můžu skákat takhle hodně, jo. Teď jsem poprvé skočil a to je teda zajímavý, hele, žlutá, dobrý. Teďka už se to pomaluje, teda zrychluje ten čas odbývání, takže už v začátku to je vždycky 5 sekund, teď už to je 4, ale naštěstí jsem tady to taky zvládl. Tak co bude další? Zase, tak můžeme stát na místě. To si děláte prču. Tak, teďka tady krásně koukám na hru, kterou vyhrála tady holka s krásným jménem. Jestli to je vůbec holka. Ale už budeme vybírat novou hru. Teda ta poslední hra, musím říct, jako jak mám rozeznat tu černou od té šedý, když to je ale úplně stejný! Tak, ale vybírám další mapu a ta samozřejmě taky vybraná nebyla. No, ale máme tady tu, která je v autíčku, no na vozíčku, protože už nemůžeme skákat krásně, takže to bude asi mnohem těžší. A nejde ten vozíček je dost pomalej teda, no jako chůze celkem, ale stejnak. Takže, chcete modrá. Ok, to bude další. Další bude lime green. Hustý. Hele, tak Foxík, D-Foxík, tak pořád alive. Takže to je super. Hele, teďka jsem tady sám na ty žlutý. Super, no hele, tady Foxík tady jezdí. Jinak, když tak D-Foxík je TV Man Titan, protože to je jeho nejblížší postava ze Skibidi Toilet. Moje taky, řekněte, napište, jaký na to máte názor do komentářů. Jaký máte názor na Skibidi Toilet. Já teda jsem viděl tak jeden díl a stačilo mi to. Ale přijde to celkem dost random, ale jako zároveň prostě zajímavý, protože jako je... Tak teďka jsem právě zase nedával pozor jako u minulý, no, vybíráme novou mapu, tak tady tu. Tak co to bude? Tak. A ne, bude to Delfin mod, no tak to je moje fakt neoblíbená mapa, no, tak bílá. Jo, ale abych se, no tak rychle tady jsem, ale abych se ještě vrátil k Skibidi Toilet, tak prostě pro mě to je dost jako random. Ale jako ten typek to fakt dobře dělá. Ale prostě je to dost random. To je jako kdybych vzal semafor a prostě chleba a nůžky a udělal jsem nějaký
nějakou mega dobrou sérii s 26 milionama. Takže je to dobře promyšlený, ale je to dost random. Takže ale už rychle jdeme do hry, protože už jsem 2krát kvůli povídání, tak jsem chcípnul. Takže teď jdeme. Takže teď, co máme za barvu? Pink, jo, ta je tamhle před náma rovnou. Super. Jinak ještě jednou vás prosím moc připomenu, dejte ten like a odběr, protože fakt mě to moc pomůže a bude víc videí. Tak, jdeme. Tak jdeme na Shadow, kterou jsem si minule spletl a i když v tom Delfin modě, tak to je těžší, tak teď jsem se to nespletl. Takže to je dobrá zpráva. Kolik nás tu už je? My jsme tady jenom 4. No jo. Nebudu radši se k tomu vyjadřovat. Fakt ne, ale taková blbá chyba. No, nevadí. Tak, začínám, budeme také vybírat mapu, o kterou chci. Jo, tak já dám tu, která má tu middle. Takže myslím, že to je 2x vyprost. Ne, 2x tam je ta. 2x tam je ta plocha, takže když spadneš jednou, tak ještě tam je jedna pod tím. Tak modrá, to je lehký. Tak, super. Jdeme dál. Fialová, tak to je hodně těžký, teda ještě máme blok před sebou. To teda čumem teda jako hnědá, no. Ta už byla o miniaturně těžší. Ta už byla o víc než 2 bloky vedle. No tak teďka tmavě modrá. Tak jak se vede Defoxy. Jo, tady u mě právě. Čau. Tak teď jsem to nějak nestihl, no. Ale mám ještě tu jednu, tu plochu. Ještě nad náma je plocha, takže dobrý. No teďka aspoň zabře nějaká týpečka. To je dobrá zpráva. Lime green, jo tady. Super. Jdeme dál. Takže co máme za další barvu? Jo. Tady, nevím, co znamená siren, ale je to světla modrá, takže jak vidíte, fialová. Tady to už bylo o hodně těžší. Nás je tady nějak málo. Já jsem 1 dole a kolik je nahoře? No to asi nespočítám. 1, 2, no 2 jsem viděl, takže jsme asi 3, nebo, ale nevím to určitě. Takže 2 teďka spadly dolů, samozřejmě D-Fox jsem musel... A já taky padám dolů, super, ale kdo vyhraje? No a teďka D-Fox si taky spadl dolů a vyhrál nějaká týpka. A tady jsem si vzal nějaký medvědí skin a tady tu balmot chci zkoušet. Tak, mám tady krásný medvědíka, nevím, prostě jsem šel kolem a vzal jsem si ho, nevím proč. Hele, tam je ta obří týpka. No, tak my jdeme na to, samozřejmě se zase vybralo tam ta 2 a ne nějaký balmot, to nevadí. Teďka jsme na světlo modrý, samozřejmě která přežila. Tak, jdeme dál. Bílá, no tak, to je zase hrozně těžký, jako strašně. Tak, nikdo se tím pořád neumírá. No ne, asi když tam jsou jenom 2 barvy zatím, nevadí. Jdeme dál. Takže pořád tak. Počkat, kde, jo. Když jsem byl skoro u tamtě, jak jsem si všiml, že byla hned vedle mě. No, nevadí, hnědá. To máme i na sobě. Nevím, jak se na mě dostal ten medvěd, ale mám ho na sobě. Super. Jinak lidi, prosím dejte ten like a odběr, fakt mi to pomůže. Díky. Tak, nic jste neslyšeli. Tak, můžeme jít dál. Teďka jsem krásně přišel na fialovou a jdeme na růžovou, kterou jsem naštěstí stihla a jsem tady i s D-Foxem, takže super, Fox. No, tady Siren, ta byla celkem lehký, ale už máme na to malý časový limit a hodně lidí už spadlo, nebo ne hodně, ale spadly. No tak tady to je dost lehký, ta červená teda, to je tady dost. Takže tady to už asi bude poslední hra a můj celý cíl byl být do 3. místa. To se mi ani jednou nepovedlo, byl jsem 4., ale ne do 3. Vždycky jsem se zapovídal a prostě konec.
Takže Mangetta, to o kousek. Kolik jsme tady? My jsme tady 4. Jeden týpek, prosím, zemři. Siren. A je tady i Defoxy. Super. Když taky jeho kanál vám dám do popisku, takže do popisku. Takže super, teďka mám další. Prosím. Už jsme tady jenom, ne, 4, aha. To nebyla oranžová, no super. Ale jsme ještě v té spodní vrstvě, není všechno ztracený. Takže prosím lidi, dejte fakt ten like a dejte fakt ten odběr. Fakt je to pro mě dost důležitý a čau!